Krásný den, milí diváci. Vítám vás u druhého vydání Hustopeckého magazínu, ve kterém se ohlédneme za uplynulým týdnem. Pozveme vás i na nejbližší kulturní a společenské akce. Začíná totiž plesová sezona a tak je na čase hodit se do gala. V úterý 7. ledna poprvé v tomto roce zasedala Rada města. Radní se zabývali obnovou podlahy ve sportovní hale, vybrali dodavatele pro zpracování pasportu města a zelenou dali fungování dopravní komise. Ta je složena z 9 členů a bude pracovat pod vedením inženýrky Ivany Bundílové, radní pro dopravu. Podle statutu se komise bude setkávat nejméně jedenkrát v měsíci a bude řešit palčivé otázky dopravy nebo parkování. Plesovou sezonu v Hustopečích zahajuje v letošním roce Hustopecká chasa a jejich krojový ples. Oni i další pořadatelé oblíbených tanečních zábav vás v následující reportáži seznámí se svým programem. Dny volna během svátků mnozí využívali k zaslouženému odpočinku nebo setkávání s přáteli. Sportovci se však touto dobou rádi potkávají na turnajích. V Hustopečích se v prvním lednovém víkendu konal už 22. ročník futsalového klání. Dlouhé pláště, královské koruny a pokladničky s razítkem města. Začátek roku patří i dobročinnosti a tak v sobotu 4. ledna vyrazili do ulic Hustopečí malí koledníci tradiční tří králové sbírky. Jedním z mnoha spolků, které obohacují kulturní dění v našem městě, je muzejní spolek Hustopeče. Jeho členové se v úterý 7. ledna na své výroční schůzi ohlédli za uplynulým rokem. Také Městské muzeum a galerie po svátcích nezahálí a srdečně zve na novou výstavu obrazu Dany Tajnicer a Bohuslava Janovského. Zahájí vernisáž v neděli 12. ledna v 16 hodin v Městské galerii a potrvá do 2. února. Již za necelý měsíc ožije Hustopeče mezinárodním výškařským meetingem Hustopecké skákání 2020. Ve čtvrtek 6. února jej zahájí závody dětí a mládeže a v sobotu 8. února se do sportovní haly sjedou výškařské špičky z celého světa. Pořadatelé slibují skvělou podívanou s celou řadu světových skokanů v čele s finalisty z loňského mistrovství světa v katarském Dauhá. Zájemci o dobrá vína se mohou těšit na další ročník oblíbených vinařských čtvrtků ve sklípku Zahrádkářského svazu na ulici Na Hradbách. V roce 2020 jej zahájí ve čtvrtek 16. ledna přehlídka dvou členů spolku vinaři Hustopecka, Popické vinařství Somberg a rodinné vinařství u Samsonů z Velkých Němčic. Akce začíná tradičně v 18 hodin. Pro dnešek je to vše, milí diváci. V dalším vydání se spolu vydáme na oblíbený turnaj v barevném minivolejbale, podíváme se, jak pokračuje stavba sociálních domů v Žižkově ulici a dozvíme se, kdy se v Hustopečích začne stavět domov důchodců. Děkuji za pozornost a na viděnou!